Že bych fotografoval podle muziky, to je nesmysl. Někdy ale tak to na mě sedne a tak si myslím, že to, co dělám, že vlastně tak je pro nic, že už patřím do starého železa, víte. Tak to obyčejně si ksenu gramofonu a pustím si nějakou muziku. To potom to trochu jako z toho země spadne, taková ta tesknivá nálada, trochu se otřepu a myslím si, počkejme, ono tak špatně není, ono jako ta muzika před smílkem stačí. Nejvíc vidím fotograficky předjaří, jaro a někdy léto. Ale podzim, to už míň. Dřív mládí ještě ano, ale teďka už jde podzim, to je takový smutný. A zimu, jdete pokoj, to vůbec ne. To radši čekám a dívám se na kalendář, kdy Lucie noci upije. Řeknu, a přijde nový rok, začne se to pomalu měnit. Krajině, já trochu se otřepu a oživnu a říkám, no, zaplať pánbu, snad zas něco uvidím. Já jsem tu krajinu vůbec neznal, taky jsem ji nikdy neviděl. Až po první světové válce, když jsem se vrátil z vojny domů, tak slyším úspěch pastorkně od pana Janáčka. Řekl jsem si, sakra, to musí slyšet. Tak jsem na to šel. No, tak trochu jsem byl z toho spíš vyprašený. Zpěváci trochu zpívali jakoby, trochu mluvili jakoby. Muzikanti trochu jakoby hráli, trochu jakoby ladili. Takže jsem z toho prvního představení neměl nic. Až po osmí repríze najednou v druhém jednání, jako když kouzelným proutkem se dotknu. Pám, aj tak, tady je ten Janáček. Tak jsem si řekl, sakra, tak bych chtěl vidět taky tu krajinu, kde ten pan Janáček byl. No a první snímek, který jsem tam potkal, nebo který potkal on mě, byl ten postel s tou školou, no a to byl pravděpodobně. Já jsem potom zkoušel víckrát tento pohled, ale nikdy jsem už tak nepovedl.
Že by z toho byla knížka, ale to jsem si nikdo nepomyslel. Vůbec ne. Tohle to jsem nejdřív zkazil, no děsně jsem to zvorál, ale pak asi za několik let jsem to viděl a najednou jsem to udělal. Když jsem udělal ten snímek kostela, tak jsme pomalu šli bytu pana Janáčka. No zatím, jak tady koukám, se to rozměnilo. Něco k horšímu, něco k lepšímu. A já jsem původně si myslel, že si udělám, no, zařízení u pana Janáčka, jak to tam vypadá, jsem byl zvědavý. A potom taky ty stromy. Víc jsem původně nechtěl. A tak si myslím, že při tom fotografování v interiéru pana Janáčka, že ono se mi tak trochu to pomalunku vždycky měnilo. Ráno to bylo jiný, odpoledne to bylo jiný, k večeru to bylo jiný. Sice mi napadlo, aha, to bude asi ta komorní muzika. Ovšem, to si myslím jenom já. Tak tohle je Babí horka. Janáček si to koupil les. Samozřejmě tenkrát to byl malej les. Jo. Tady je z toho teď letovisko. Teda Janáček při svým temperamentu,
Tam by asi popatřil Karu, on by za něco s tím udělal. Jo. Tady tímto chodníčkem chodil pan Janáček pomalu nahoru. Pravděpodobně, že si všimla všeho živého, co bylo kolem dokola. Nahoře měl malou lavičku, tehda ještě bylo vidět všude, dneska to je zarostlý. A tenkrát se mohl koukat po kraji a rozlížet se. Od sochy Panny Marie může člověk pomalu jít nahoru a přijde bývalý bráně hradu. Hrad sám o sobě je mohutná zřícenina o třech nádvořích. Mají tam teďka jako novinku vinárnu, snad s dobrým vínem. Dokonce tam je toho fešanda, jestli se nemýlím. Ale ty strašidla tam bohužel nejsou. To jako to mě nejvíc mrzí. Já jsem ještě žádný strašidlo nikdy neviděl. Ovšem, tento romantický hrad, víte, to se brá jako samostatnou věc. Já si jako myslím, to si myslím já, že Janáčková muzika není tak romantická, že ona je úplně jiná, víte. Hlejte se, třeba říkám nesmysl. Ale já pokládám tu jeho příkrost muzice, že jsou to ty stromy, to jsou jako sochy. A potom to ticho, co je v muzice, to je to ticho v lese.
Ještě bych se měl o něčem zmínit, co se musel vyfotografovat. To už jsem z Janáčka přeci něco znal. Tuhle teče potok, jmenuje se to Brusnice. Tuhle je takový malý chodniček do kopečku, potom se pomalu dojde k plotu. Dříve byl dřevěný, teď ho udělali z drátu. V tom plotě dřevěným byly vrátka. No tak tenkrát do těch dřevěných vrátek se koplo, ono se to otevřelo a pomalonku slyšel kousek vejš a tam jsou nory, sem chodil Janáček koukat na ty lišky. Když jsem začal fotografovat tyhle jitrnice, tak autobus jezdil jen sem. Zvonili zde poledne na zvoničku a možná ještě zvoněj, což je velice milý. Tak jsem si myslel, že ty jitrnice budou dobrý na ty dlouhý údolí. Tak pomalonku lezla kostra něčeho, co vypadalo dlouho na nic. Když jsem to fotografoval asi 25 let, Klika, ten furt vyhrožoval, že to vydá. Ale to byl optimista. Já vlastně furt nic neměl. Až jednou přišli ze Suprafonu, že prej vydají knížku. Ale Janáček měl smůlu asi vždycky. Já chtěl samozřejmě, aby se to tisklo na Křídě a u Najbrtu. No ale pak uplynuly 3 roky, nic. Pak to přišlo, to se ví, že ne na Křídě. To víte, kdyby byla radší. No, ale Janáček byl Janáček. A jelikož nebyl žádný úřada, tak proč je ta muzika tak krásná? Fotografování, to je smolení proti muzice. Ale já tohle dělám upřímně a dokonce hrozně rád. Hromadu věcí odpraví čas, ale něco asi zůstane. Když kvůli ničemu jinému, tak už proto, že krajina od těch dob se dost změnila. Některé Janáčkovy chodníčky zmizely a studánky taky, jako ten dřevěný plot. Musím se zeptat, jestli tam nechali aspoň nějaký vrátka.
Thank you.